Dovolte, aby vás zde všechny přivítal při oslavě první zmínky o obci Chotýčany 640 let. Jako již tradičně 600 let Chotýčan bylo, 610 let Chotýčan, 620 let Chotýčan, 630 let Chotýčan a teď je 640 let Chotýčan a zrovna se to sešlo vlastně se stoletým výročím založení Československa. Vážení přátelé, vítám zde rodáky, naše občany, všechny účinkující, který jsme pozvali a doufám, že se jim tu bude líbit, aby jsme si zpříjemnili sobotní odpoledne, aby jsme si malinko připomněli historii naší Československé republiky, abychom si se připojili k našim kořenům. Dovolte mi ještě malinko ze současnosti. Tak jako se máme dnes, asi jsme se nikdy neměli, ani v naší České republice, ani Československu. Vděčíme za to, dejme tomu historii, hlavně sobě. A proto si myslím, že taková ta pospolitost, kterou bychom si měli dál pěstovat, by měla proniknout všemi srdci, který máme tady na levé straně, a ať mi odpustí ty, co to mají na pravé straně, jo? Protože i takový případy jsou. Z naší obce, co bych vám řekl, staráme se o svou obec, jak nejlépe umíme, a je to zásluha všech občanů. Ano, každý svým kouskem přispěje, aby jsme něco opravili, aby jsme někde něco prospěch obce udělali, aby jsme se sdružovali, jsou tu nějaké akce kulturní a tak dále. Bez rozdílu, všichni občané se podílejí. Co se týče financí, malinká obec, 239 obyvatel zhruba, ale všechny peníze, které na obec dostaneme, tak investujeme do obce. Ano, trvá nám to dlouho některé věci, protože nejsou laciné vodovody, kanalizace, osvětlení, elektroinstalace. V poslední době se začalo u nás stavět, zase je to na základě územního plánu, který máme schválený a který prosazujeme a tak dále. Samozřejmě bojujeme s úřady a tak dále. To jsou takové běžné věci našeho běžného života. Chtěl bych dál ještě vám přečíst takovou malou věcičku, která vyšla v roce 2008 v nějakém kalendáři vytištěném. Já bych vám ji přečetl. Je to docela trefné i v dnešní době po 10 letech. Že jsme srdcem Evropy, každý jistě pochopí. Má-li však to srdce být, musí vědět, pro co žít. Jinak budeme naštvaní, že s tím srdcem na dlani máme po staletí pech a nezbyde tu žádný Čech. Jsme tu doma, je nás dost, vítán je tu, kdo je host. Přátelství své dáme všem, ukážeme jim naši zem. Nedělí nás žádný drát, taky není co tu brát. Tak nám nechte nějaký čas, vylížem se z toho zas. Jestli by chtěl někdo rád přivlastnit si na pořád, naši zem, ten domov můj, tak ho pánbu ochraňuj. Máme mozky, chcem se prát, nechcem druhé housle hrát. Na co není žádný grant, je, co Čech, to muzikant. Jinak s kytkou na klopě dáme vale Evropě. Já si myslím, že je to i v dnešní době docela trefná a zajímavá věc. Proto přeji vám všem, abyste se v naší obci cítili dobře, v naší zemi cítili dobře a ty spolky, co tady vidíme, to znamená vojáky, četníky, fedrfechtíře, javoráček, aby to fungovalo dál, aby se to zlepšovalo, aby jsme se stýkali co možná nejlépe a nejvíce. Samozřejmě jsem zapomněl na divadlo Studna, divadlo Jardy Marčíka, Marčíkovi. Aby to prostě přispívalo k našemu společnému životu. A proto vám přeji,
A chci poděkovat, hlavně poděkovat bych chtěl všem, kteří tohle všechno připravili, kteří se na tom podíleli, kteří nespali, kteří připravovali, kteří při tom kojili, co se týká naší paní kronikářky, která připravovala výstavku, kterou máme na našem obecním úřadě v knihovně. Všem těm bych chtěl velice poděkovat. A dál bych měl jenom malé organizační doporučení. A předtím bychom si ještě mohli zakřičet tak jako malinko. Já řeknu sláva Chotyčanům a všichni ostatní zakřičí sláva. To by bylo docela dobrý, jo? Protože takových sláv asi moc nemáme. Takže, jo? Takže sláva Chotyčanům! Sláva! Sláva! Tak a teď už jsou ty organizační věci. Takže teďkon by jsme naši hasiči by přinesli k uctění památky věnec našim padlým kamarádům z první světové války. Ano, a potom bude minuta ticha, posléze zahrajeme hymnu a to všechno ostatní uvidíte. A po tomto aktu uspořádáme pochod, kde první půjdou Petr Fechtýři, jdeme dolů nebo nahoru? Jdeme dolů, výborně. Takže první budou Petr Fechtýři, druzí půjdou naši hasiči se standartami, třetí budeme my dva zastupitelé Karlem, pak půjde za námi Javor, aby nám trochu jako zpříjemnil to prostředí, jo, děvčata, chlapy, krojí, to je nádhera. Pak půjde pravěk a pak vojáci a četníci, jo? Takže to jsou takové organizační věci a teď bych poprosil naše hasiče, aby se ujali věnce. Vážení přátelé, pustíme minutu.
Berte salto. Erevaky dneska utkání infantry regimenta a Ňoňoňce. Kaufmane, komando. A tak, generále Šarže. Hej, tyk. Oh, an! Fall! Beim Fuss! Schultep! Rup! Tak zdravím, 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 zdravím. A na co vy tady čekáte? Co? Na nás. Na nás. A tak jakou si dáme? Já jsem si na vás připravil. Tak kterou? To máte rukou z dobrý sbor tady teďka máme. Hele, basy. Když roztáhnete nohy, tak já podlezu. Jo, taky můžeš. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Prosím vás, víte, na co jste přišli?
na divadlo, správně. A víte, jak se jmenuje to divadlo? Ta... Nevíte. Je to, prosím vás, kolotoč pohádek. Proč kolotoč? Děcka, kolotoč proto, protože jsme zjistili, že všichni kolotočáři, jak jsou na světě, mají svoji hitovku. My ji taky máme, tak jsme k tomu museli udělat i kolotoč. Děcka, víte, co je to hitovka? Tak nikdo to neví? Ani dospělí? Ne. Prosím vás, hitovka to je jednoduchá písnička, která má maximálně kolik, Evy? 3 akordy. Správně. My jsme šli, prosím vás, ještě dál a máme jenom jeden. To ne, že bychom byli špatní muzikanti, ale jsme hitmakeri. Jo? Tak děcka, že bychom si tu písničku na začátek zaspívali? Děkuju. Prosím vás, já bych na začátek zakřičel takové oh yeah. To se dneska v hitovkách dělá. A vy byste pak s Evičkou zopakovali taky oh yeah. Takže to vyzkoušíme. Oh yeah. Oh yeah! Dospělí taky můžete se přidat, není to trapné, jo? Ještě jednou, prosím vás. Oh yeah! Oh yeah! Pane, prosím vás, vy, co máte foťák, taky se přidejte. Netvářte se, že tam nejste. Nepřišli jste si sem odpočinout, jo? Tak abyste si to neprosili. Prosím vás, já bych zaspíval potom takové oh no. To se dneska dělá ještě daleko častěji a vy pak s Evičkou byste zopakovali taky. Oh no! Takže si to vyzkoušíme radši všechno tady, že? Oh no! Oh no! Tak, paráda. A do toho, nemusíš v tom rytmu, ano, ale jinak krásně, je šikovný. A do toho všeho bychom dělali šubidu v tomhle rytmu, ukašeli. Šubidu a šubidu a šubidu, všichni taky. Šubidu a šubidu, pane. A šubidu, a šubidu, to tady má upozorňovat na každého. A šubidu, a šubidu, a šubidu, a šubidu. Na ženu si dejte pozor, ona se nechce, ano. A šubidu, a šubidu, a šubidu, a šubidu, a šubidu, a šubidu, a šubidu. Oh yeah, oh yeah, oh no, oh no. Wow, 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 wow. A šubidu, a šubidu. Kolotoč už přijíždí, šubidu a šubidu, pojďte blíž, ať nekřičí, šubidu a šubidu, pohádky zde budou, šubidu a šubidu, neumřete nudou, šubidu a šubidu, která si ta první bude, šubidu a šubidu, když poslouchat vám dnes bude, šubidu a šubidu, a šubidu a šubidu. Já na ně chodím dodnes, oni pořád hrajou. Vyď, no, já jsem výborný. Ona ten prostě furt na to chytám. A já myslela ty děti, co vám kradli perník. Jo, tyhle. No, na ně už se nezlobíte. Ale to víte, že zlobím, když oni kradli. Ale byly to malé děti a měli hlas. No máte pravdu, na malé děti se zlobit nemůžu. Na velký? To jo, ale na malý ne. Hele, tak já už se teda skoro nezlobím. A když vám povím, že se krčí tamhle v křoví? No tak vás babko s dětskama předhodím psovi! Co? Že byl při mě doma s chumou, je úplně groby. A to ještě půl dne strávil vždycky s babičkama. Ty dva byly v pohodě, protože to je vystresované stát, co se jako děje. Na straně katolické a později snad i jiný vyslání. Každopádně vždycky mezi sebou se podělili, protože na bojišti v Evropě bylo pořád co dělat. Ale jak my s klasikem říkáme, ani v dobách našich století 15. žádný učený z tebe nepadal, ale blbce jak kdyby schazovali, co? Tak se také musíme na chvilku vrátit do takové maličké
také kolem militéra? Kam? Fejčule! Dlouhý meč a pozor, já to zkusím, ein und halb Händer, jeden a půl ručák, ne, prosím tě, nemusíš cekat polovičku pazoury, přátelé. Máte nějaký? Pohnul se. Tak opatrně, pomalu, žádnej spěch. Teď si prohledejte kapsy. Já to mám možná batohu, strejčku. Já nejsem žádný strejček, občane, jo? Já jsem příslušník Československého četnictva. Čeho? Takže náležitou autoritu bych potřeba. Jo, Rozepněte tu bundu. Pomalu ji rozepněte, koukneme, jestli tam nemáte doklady. Baťok si nechte na zádech. Pomrzli mi záda. Rozepněte si tu bundu. Namrzlem vrhu. To je možný, to vám nezávidím. Ještě ten kroflík rozepněte. Rozepněte ten kroflík. Stojte, co? Mě to nevadí, stojte. Pěkně si to jde. Tak já vám s tím asi budu muset pomoct, jak to tak vypadá. To mi pomožte. Takže zvedněte ruce pořádně. Nahoru je zvedněte, ještě vejš, dívejte se nahoru. Co vy děláte? Podívejte, co tam má. Stoj. Tak vy jdete z války, panáčku, jo? A když se takovýhle věci nosejí z války, to mi vysvětlete. Přijde vám to normální? Roč se na hlavu. Tak a teď nám řekněte, co máte v tom baťohu, občane. A nevím. Vy nevíte, co v tom a máte. A kdo mi to tam dalo, ty
nohavice. Kdo vám to tam dal asi tak do té nohavice, to fakt nevíte. Já u toho nebyl. Vy jste u toho nebyl. Ne. Takže pane kolego, přeložte mu sedací detisky, dejte, předpažte. A to je jak? Ruce k sobě, dopředu, dopředu, zvednout. Takhle? Ano, přesně tak. Budu vám přeloženy sedací řetízky a budete eskortován na četnickou stanici. A co tam budu dělat? Rako, tam to s váma pan vrchní stražmistr všechno se píše. A máte tam něco k jídlu? Ne, dostanete, až když budete odsouzený. Cože? Jaké? Proč? Hens, buďte v klidu, pěkně, žádný spěch. A mě se vám lece. To se vám nedivím. Mě bolí nohy. To se vám nedivím, když jste tam měl celou dobu takovou pušku. Jakou? No tu, co mám teďko na rameni. Ale když máte na rameni. No právě, ale celou dobu jste měl v kalhotách. Ne, ne. Víte, jak to musí být? Jaké kalhotách? Jak to musí být nepříjemný vašemu mužství? Nebo vy už žádný nemáte? Tak se podívejte, srdečku. To já nebudu dělat, to necháme na jiné. Tak pokračuje, jdeme, jdeme. Vy jste zlej. Na darebáky se musíme přísnej! Jaký darebák? Pokračuje! Já jsem nevinný! Jasně, to říkáš, že já jsem nevinný! Hele, jdeme, jdeme! Pomocni, vole! Ježišmarja, tyjo, kam mi to vedeš? Já to říkám! Kam to jdeš? Jako druhý, no, pojď za mnou! Nevinnýho člověka vedou, pane vachmajstře! Pane vachmajstře, uctivá poklona, jí zdravě! Koho se to přitáhli? Ale pane vrchní, podívejte co se, je? Co měl schovaný v kauta! Člověka, tady! Už se držte dole! Tak já na stanici! Nevinnýho člověka také vzali! Zračuje, ticho! Zračuje, ne! Já neslyším, od pijávy! Od pijávy! No pijáva, tam jste byl, já jo! Nic moc! Závoční, co? Desátník. Jo. A tak jevej. Vezmu mu otisky. Proč? Vezmeme mu otisky. Já nechci. Já žádný nemám. Co nemlčte? Ty mi spálili brusku. Máte zbrojní průkaz? Ne. Nebo jo? Začněte poslouchat, nebo vás vezmu šavlí na plocho. A pofrem. No to je dobře, dobře. Otisky. Klídeček, klídeček, strejčku, klídeček. Já ti dám strejčku. A bolí to? Jau, to bolí! To nemůže bolet. Četnická brutalita. To teprve bude bolet. Cože? Vy mi vyhrožujete? Já jsem, vole, poctivý veterán. Víš, kolik já mám metálu? Vidím, že ani jeden. No, dneska nemám. Rakouský metály jsou dneska platný. Jak? No tak já jsem je nechal doma, no. A proč ten lehníček, tyjo? Dej tam tu ruku. No. Tak. A co tohle? Co tohle? Ty to bolí. To má bolet. To nemá bolet. Koukali jste, co má v tom baťohu? Nemá. Nesíli jste, pane štám. Co to má? Se koukej. A já to nemám. To není moje. Což je to? Co? Vy to nevíte? Já taky ne. Tak to si přehnal! Padnu, jo? Co já dělám? Lumpe! Co já dělám? No co já nevím! Já jsem si jde vylil, ty vole, to mi jedu dal do batohu! No to víš, že jo! Já jsem ho šmugle! To víš, že jo! Já jsem ho šmugle! To pak se stalo! Patovej trbanky připrt lesa lidi pomoct! Pojďte na stanici! Ne, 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 počkej! Počkej, neboj se, neboj se, neboj se! Pane vrchní, pane vrchní, máme nějaký problém! Tady je oznamovatelka! Jažeš, tady ta lupa! Počkej! Čistá ženská, on tam na mě skočí takovej trba, ne, ne, já se lepám, počkejte občanko, ženská tady si na úřadě, proč se to nedělá? Já ti dám takhle děsit. Vezmou paní, se píšou to s ní. Dobře, dobře. Tohle lumpa. Nedělej, pusti mě na něj. Počkejte, počkejte. Rako, tady chvíli počkáte. Počkejte, kolego, kolego. Počkat ještě moment. Pojďte s ním ještě sem, na chvilku. Já už se nechci, mě bolí do toho. Pusti mě na něj. Počkejte, pane vrtí pohledat. Tak dámy, prosím vás, zeptám se. Nějaký nečestný návrhy nedával vám někomu. Někdo vás se takový internetový. Nestýďte se, prosím. Nestýďte se. Ani se Pojďte se, nebojte se. Ať ho zavřou. Já se zeptám, znáte ho? Jo. Ne. Znáte ho dobře? Hluboce ho znáte? Hluboko ho tím známe? My se známe hluboko? Jak, prosím vás, máme jít za hluboko, ne? Ticho, zeptám se, dělal vám návrhy nebo vás strašku? Ne, uklidníme se občané. Sprznil. Já nesprznil. Ticho. Jenom ty návrhy. Jenom návrhy. Jak? Tak pojďte, my to s váma taky se píšem potom. Určitě vám to nedělalo dobře, ale že jo? Tak to máme dalšího. Ještě někdo dámy. A vlastně někdo se najde od vás.
vážný, kdo to přizná? Nebo se to někomu snad líbilo? Tam je baba, tam ne. Odsaď. Tak, jdem. Vám se to nelíbí? Vy budete radši k soudu. Já se vám nedivím. Na této návsi, posunuli jsme to do chládku, abychom se tak nepařili v tom slunci, který Pán Bůh nám dává. Ono to myslí dobře, ale spíš musíme se taky chránit. Děkuji taky hudebnímu doprovodu, který se tady schází s námi jako tradičně a zpíváme tu krásnou píseň Zemi věrných Čechů. Než jsme tu se sešli, abychom poděkovali za to, že naše obec vznikla, že tu lidé žijí šťastně, a už tak dlouho 640 let a budeme se modlit za těch dalších 640 let, kteří nás čekají a pak zase jiní lidé se tu budou scházet, možná, doufejme, a budou se zase modlit za nás, kteří jsme tu žili a budou se vymodlovat zase dobrý, bo to budou budoucnost. Umíráme smutné chvíle, odpočívejte tam mile. Užívejte radosti, aspoň tam na věčnosti. Příroda je boj a vyhrává zde pouze ten nejsilnější, takže i když je to dravec, i on se může stát kořistí toho většího silnějšího. Také slyšíte, že má rolničky. Rolničky mají význam ten, když zaletí do lesa, zapadne do trávy, tak ho nevidíte. Dvou oplozených vajec, jedno mládě úspěch a jemu teďka 67 dní, takže už baští sám, opět to držte. Můžu takhle? No. Tak, teďka spevněte ruku a držte, výborně, pevně, tak. V mládí v prvém roce, tmavo hnědý až černý, černý zobák, hnědé oko, dospělý od 5 let a dál, barva peří, hnědá hlava, světlejší, teď se natočte. Zobák oko ozobí žluté a hlavně náplně bílý ocas, bílý lidová. Tak, jako ji zase trošku pomožte, hoďte jí. Tak, výborně. Bohužel také dochází časným otravám těchto mimořádných dravců. No teď se. A během posledních 7 otrav... Nebo obráceně, aby se opustil. 27 otrávených morských orlů. Na druhou. Já samozřejmě, když jsem se zmínil o těch odchovech, tak no to mám pro ně těch umělou inseminací, takže zde ten odchov záleží na tom, už nemůžete.